Dobrý den, všechny vás zdravím v našem prezentačním videu. Jsme marketingoví poradci pro firmu White Pins Plus, která se zabývá průzkumem trhu pro reklamní a obchodní účely a vyplácí své uživatele za jejich názor. Touto cestou hledáme nové členy, kteří mají zájem se podílet na našem projektu a samozřejmě být za to dobře odměněni. Při spolupráci s námi nemusíte nikdy platit žádné poplatky, nemusíte si kupovat žádné startovací balíčky, a veškeré školení vám poskytneme zcela zdarma. Nemáte tudíž co ztratit, ale určitě můžete vydělat. Teď bychom vás rádi seznámili s internetovými stránkami whitepinsplus.com a tou nejdůležitější částí, a to jak pro společnost pracovat a hlavně jak za to budete odměňováni. Naše společnost je velmi mladá, určitě si všimnete, že zatím je zde nabídka pouze německého a anglického jazyka. Když vidíte tady, já to můžu zrovna přepnout do angličtiny, kterou preferuju. Pokud preferujete češtinu, nevadí, protože jsme tu my a veškeré školení a informace dostanete v češtině nebo slovenštině od nás. Hned pod fotkou jsou zobrazena některá loga společností, se kterými pracujeme. Vidíte zde. To jsou společnosti, pro které děláme výzkum a které nás za naší práci platí. V dnešní době je to již standardní záležitost, že si větší společnosti zadají průzkum trhu. I když se to tak nezdá, tak pro ně ušetříme nemalé peníze a navíc si můžeme my všichni vydělat. Uvedu příklad. Výrobce chce dát na trh nové boty nebo kabelku, ale není si jistý, zda s tímto výrobkem bude úspěšný. S firmou White Pins Plus si může bez jakýkoliv problémů otestovat, jestli se vůbec vyplatí výrobat a jestli bude obuv nebo jiný výrobek potenciální, jestli se bude výrobek potenciálním zákazníkům líbit. Provede to tak, že nám pošle fotku, zadá, jak velký průzkum trhu chce, například z 5 000 členů. Pak dostane vyhodnocení, jestli se líbí nebo ne, pokud ano, jestli více ženám nebo mužům a i jaké věkové kategorii. Další výhodou pro zadavatele je, že si výrazně sníží finanční náklady za reklamu. Vlastně hnedka, jak od nás zadavatel obdrží všechny tyto důležité informace, reklamu bude soustředit pouze na skupinu lidí, kterou jsme vyhodnotili jako největšího odběratele a navíc tím získá větší profit. Například vyhodnotíme situaci tak, že největším odběratelem budou ženy věkové skupiny 18 až 25 roků a tím pádem bude zadávat reklamu pouze v časopisech pro mladé ženy a nebude plýtvat peníze někde jinde. Uvoleno pro vysvětlení, proč nás vlastně firmy kontaktují, proč je to pro ně výhodné a proč vám nabízíme tak dobrý finanční výdělek. To bylo menší představení firmy a čemu se věnujeme. Teď to nejdůležitější. Jak vypadá práce, co je vaším úkolem a jak za to budete odměňováni. Já se teď přihlásím na firmní účet. Malý momentík. Vlastně každý z vás po jednoduché registraci, která je úplně zdarma, dostane firmní účet, stejný jako já, kde budete mít ovšem podobný přehled. Já jsem si dnešní práci schválně nechal až na teď, abych vám ukázal, jak jednoduché je pracovat. Takže já teďka na svém profilu si jdu o kousek níž a tady se mi zobrazuje křížek, což znázorňuje, že jsem dneska ještě neudělal svoji práci, která je po mně požadována. Tady mám napsaný do your work, to znamená udělej svoji práci. Já zmáčknu a dostanu se do portálu, kde vlastně všichni členové naší firmy dělají práci, porovnávají obrázky. Tak a vidíte, už jsem přímo na portálu, kde porovnáváte obrázky. Takže vaším úkolem je zrovna v tuto dobu, pro mě tímto úkolem, je porovnat tyto dva obrázky. Já zmáčknu na tento, líbí se mi víc. A teďka mě naběhly tyto dva obrázky. Takže z těchto dvou obrázků musím zase vybrat jeden, který se mi líbí víc. Takže já zmáčknu na tento. A naběhl teďka už vlastně třetí pár obrázků, ale teď už je to na vás. Vy můžete
pokračovat dál v hodnocení, ale nemusíte. Firma vás platí pouze za dva páry obrázků, které ohodnotíte. Jo? Takže tímto je práce, kterou jsem udělal, pro dnešek hotová a víc se tím nemusím zabývat, víc času nemusím na tomto portálu strávit. Teďka se vrátím zpátky na svůj profil a ukážu vám, že se mě opravdu zobrazilo, že je práce hotová. A vlastně dnes už mám svoje 2 eura vydělané. Takže já jsem zpátky na svém profilu, sjedu o něco níž a tady vidíte už takzvanou fajfku. To znázorňuje, že pro dnešní den já jsem udělal vlastně práci, kterou jsem měl udělat a dále se vlastně dneska porovnávání obrázku už nemusím zabývat. Zítra se to bude zase opakovat, jako další každý den, zase tady bude křížek, zase tam bude udělat svoji práci a takhle se to opakuje každý den, vlastně každý den na začátku mám za svoji práci 2 eura za těchto 10 minut, který tomu věnuju. Minimální doba spolupráce je 90 dní, aby byl průzkum efektivní. Samozřejmě firma si cení členy, kteří s firmou mají zájem spolupracovat delší dobu a bude vás oceňovat mimo peněz i body. Každý člen dostane při registraci 111 bodů, kterým my ve společnosti říkáme míle. Za úplnou registraci dostanete dalších 20 mílí a za každý den dostáváte za každý pár obrázků jednu míli. Tyto míle jsou velmi důležitý a vlastně na účtu se vám budou střádat a pokud budete pravidelně denně hodnotit, první zlom ve vaší platbě nastane po pár dnech, už po pár dnech. Tento postup je velmi rychlý a je nastavený přísnými pravidly firmy, takže každý z vás má stejnou šanci na rychlý progres. Já vám teď ukážu v tabulce na mém účtu, kterou budete mít také, jak se váš výdělek v průběhu dnů mění. Takže já vám teďka ukážu tabulku výdělku, kde si můžete přesně spočítat a vidět, kolik v průběhu těch dnů, týdnů, měsíců budete vydělávat. Já přejdu na tabulku, sjedu o kousek níž a ukážu vám, jak si tady můžete spočítat, jak budete ohodnocováni. Vlastně tady úplně v tom sloupečku na pravé straně se zobrazuje, jestli jste udělali svoji denní práci, jestli jste porovnali obrázky, anebo ne. Pokud ano, je tady jednička, pokud ne, byla by tady nula. A to se potom samozřejmě odvíjí vaše ohodnocení. A jak jsem říkal, budete dostávat také body, začínáte na 111 bodů, které vám firma zapůjčí, později si od vás taky vezme, ale je to proto, aby jste už na začátku byli lépe hodnocováni. To vám dále ještě vysvětlím. Tady je vaše denní provize, takže pokud vy ohodnotíte každý den obrázky, dostáváte 2 eura. To se samozřejmě v průběhu času bude měnit, bude se vám vlastně částka, kterou vás firma ohodnocuje, bude se navyšovat. To vám ukážu právě teď. Takže pokud vy každý den od toho dne jedna budete pravidelně pouze ohodnocovat obrázky, ukážu vám, jak se bude měnit vaše provize. Sjedu zase o kousek níž. A tady vidíte, po měsíci, vlastně od 31. dne, už budete dostávat 3 eura. No, takže vlastně vaše možnost je si vydělat 3 eura, ne pouze ty dvě, které jste vydělávali v prvním měsíci. Já se jdu ještě o kousek níž. A zase, pokud budete pouze hodnotit obrázky, od 60. vlastně 59. dne, už budete dostávat 4 eura. No. Takhle se to furt zvětšuje. A vlastně říkal jsem vám, že firma si cení stálých členů. A vlastně tady máte už po roce 365. den
dostáváte 35 euro, jo, za to, že hodnotíte obrázky, což si myslím, že je úžasný a určitě narazíte na jinou firmu, která vám tohle nabídne. Určitě se mezi námi najdou i tací, kteří si řeknou, že by chtěli takovouto větší částku vydělávat rychleji. Ano, myslíme i na vás. Firma má zájem se zvětšovat, expandovat, získávat nové členy pro tento projekt. Uvědomuje si, že čím více aktivních členů, tím lepší bude průzkum. Pokud o naší firmě řeknete vašim kamarádům, kolegům, známým a pomůžete jim úspěšně se zaregistrovat, dostáváte automaticky 25 bodů. To znamená tady těch 25 mílí. Pojďte se mnou podívat, jak obrovsky tato aktivita mění vaše hodnocení. Já vám ukážu aspoň na jednom příkladu, abyste viděli, jak to funguje, že vy v prvním týdnu oslavíte pár lidí, pár známých a řekněme šesti z nich se bude tento projekt líbit a budou se chtít registrovat. Vás firma za těchto šest lidí ohodnotí 150 body, 150 mílemi. Já vám je tady napíšu, například šestý den, když jste je získali, a další týden získáte například dalších 6 lidí, což si myslím, že je reálné číslo. Není důvod, aby to ti lidi neskusili. Neplatíte žádné poplatky, vlastně můžete jenom získat. Takže já dám Enter. A tady už vidíte, jak se ten výdělek, ta vaše odměna mění. Takže za první 6 osob, které jste našli, vlastně například ten 6. den od registrace, vás firma ohodnotí, a to tak, že místo 2 eur už dostáváte 4 eura, a to pouze za hodnocení obrázků a za to, že jste firmě našli 6 dalších členů. Jo, druhý týden, tady zase, že jste našli 6 členů a vidíte, že se změnilo ze 4 eur na 7 euro. Před chvilkou jsem vám ukazoval, jak by vlastně vaše odměna vypadala, kdybyste hodnotili pouze obrázky. A pokud si ještě dobře pamatujete, tak vlastně ta odměna po roce, po 365 dnech, byla 35 euro za den. Teď se mnou pojďte podívat, jak by ta odměna vypadala, kdybyste hledali nové členy, jako v tomhle případě je to pouze nových 12 členů, jak by ta odměna vypadala dál. A po roce, kdyby to nebylo 35 euro, ale bylo by to 111 euro. Takže já jsem vám v tuto chvíli už řekl mnoho informací o firmě White Pins Plus. Víte, co se jedná, co by bylo vaší náplní práce. Vlastně tento model, tady tyto tabulce si můžete zkoušet vy sami. Víte, co je pro vás reálné, kolik máte přátel. Určitě, kdo by měl o to zájem, to si potom můžete zkoušet sami, to by jsem tady mohl s vámi dělat celý den. Já bych teď rád přešel přímo na registraci, takže vám všem, co se líbí naše společnost a rádi byste pro ní pracovali, vám teďka ukážu, jak se správně registrovat. Prosím, najděte si na stránky naší společnosti whitepinsplus.com, kde najdete na hlavní stránku. Já jsem si teda už změnil na anglický jazyk. Sjedu o trošku níž a tady je sign up for free, to znamená registruj se zdarma. Zmáčknu a přejedu na stránku registrace. Tak, tady jsem na stránce registrace. Opět přepnu do anglického jazyka, který já preferuju. A postupně budeme zadávat
informace, které po nás firma pro ten průzkum požaduje. Registrace má dvě části. Ta první část je o osobních údajích, které jsou velmi důležité v průběhu vyhodnocování průzkumu trhu. Vše je zatím v němčině nebo angličtině, proto s vámi postupně projdu všechny kolonky, abyste se mohli registrovat například i vy, kteří ovládáte jiný světový jazyk. Takže první kolonka, kterou tady máme, je username, username. To je vlastně vaše uživatelské jméno. To může být například i přezdívka. Já jsem za sebe můžu dát třeba admin. Tam je celkem jedno, co si tam dáte, to záleží na vás, jak chcete, aby vás systém nazýval. Tady druhým je password, to je heslo. Prosím, ujistěte se, že jste napsali heslo správně, a jestli například nemáte zapnutý caps lock, abyste nepsali velkými písmeny. Následně je třetí kolonka. Email address of your friend, to je vlastně kolonka, kde zapíšete e-mail svého poradce, což jsem v tomto případě já. Můj e-mail je doktor.p.p@seznam.cz. Je velmi důležité, abyste napsali můj e-mail. Nejenom, že firma bude vědět, do které skupiny poradců patříte, ale navíc získáte za tuto informaci extra 10 mailů pro zvýšení vašeho výdělku. Vlastně ti, kteří nezadají můj e-mail, budou muset hledat jiného poradce. Jo, velmi důležité, nezapomeňte prosím vyplnit můj e-mail, abyste byli ve skupině, v mojí skupině, a já vám budu podávat všechny informace, které potřebujete, jak ty nové, tak ty starší, přímo od managementu, a všechny vám budu překládat do češtiny. A v první kolonce po pravé straně je first name. First name, to je vaše jméno. Napíšu například Martin. V druhé kolonce je last name. Last name, to je vaše příjmení. Napíšu například Novák. A zde je vaše adresa. Tam dáte vaši adresu e-mailovou. No, například takhle. A zde vyberete republiku, kde žijete. Takže pokud jste zrovna v České republice, dáte Czech Republic, Czech Republic. Máme tady, pokud byste byli momentálně, pokud žijete na Slovensku, sjeli byste až sem dolů, kde najdete Slovakia. Jo? Takže já dám zpátky Czech Republic. Tady o kousek níž zaškrtnete, že žije vám více jak 18 let, a tím pádem můžete pracovat pro firmu White Prince Plus. A tady je kolonka, kterou škrtnete, že jste byli seznámeni s pravidly firmy. Takže tohle byly základní informace, a teďka si jdeme o kousek níž, kde jsou osobní data. Osobní data teda budou velmi důležitá pro vyhodnocování pro zadavatele, proto je prosím uveďte, a vy musíte uvést pravdivá. Samozřejmě firma White Prince Plus nechává pro sebe, nedodává je nikam jinam, nikomu jinému, jsou pouze pro interní záležitosti, vlastně pro výzkum toho trhu. Takže tady první informace, kterou po vás firma bude chtít, je datum narození. Takže tady tohle je den, tady vyberete den.
tady dáme třeba 11, tady tohle je měsíc, takže tady vyberete, tady tohle je leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. Jo, takže vyberete měsíc, ve kterém jste byli narozený, tady dám třeba červen a tady rok. Zase vyberete rok, ve kterém jste byli narozeniny. Já tady dám například 1984, takže tohle je vlastně k datu narození. Je to vlastně velmi důležitá informace k tomu, aby firma mohla udělat efektivní průzkum, například cíleně na různé věkové kategorie. Další část jsou údaje o vašem vzdělání. Tady si rozkliknu, takže tady máte základní škola, kterou jste nedodělali, tedy pokud jste dodělali základní školu, tady máte výučňák, bez toho aniž byste ho dodělali, výučňák, který jste dodělali, tohle je například dodělané gymnázium nebo střední škola s maturitou, tady je pokud ještě studujete a další vzdělání. Další informace je o tom, jestli jste svobodný, ženatý nebo vdaná, nebo jestli žijete odděleně, jestli jste rozvedený nebo rozvedená, nebo vdova nebo vdovec. Takže zase jedno z tohohle vyberete. Takže v této kolonce zadáte informace, kolik aktuálně vyděláváte. Všechno je tady, jak vidíte, v eurech, proto doporučuji vaši výplatu aktuálně přepočítat a zadat, kolik vyděláváte. Tady například 1001 až 1500 euro. Další důležitá informace je vaše adresa. To proto, aby zadavatel věděl, v jaké zemi bude jeho výrobek úspěšný. Proto tady vlastně street and number, to je vlastně ulice a číslo domu. Takže první zadáte tady ulici, tady zadáte číslo domu. Tady máte zip code, to je poštovní směrovací číslo, to dáte semka a vaše město. Tady tato informace, occupation land, to je informace o oboru, který jste vystudovali. Bylo by nejlepší tuto informaci napsat v německém nebo v anglickém jazyce. Pokud si nejste jistí, prosím, použijte nějaký slovník, anebo se ozvěte přímo nám a my vám pomůžeme. Tady máte occupation, to znamená informace o práci, kterou zrovna teďka děláte. Zase by bylo dobré napsat v anglickém nebo německém jazyce. Zase pokud nevíte, použijte slovník nebo se nám ozvěte. Že po zadání všech těchto údajů zadáte tady čísla, která se vám zobrazí tady v tom obrázku. V tomto případě je to 343. Zadám a zmáčkněte registr. Zmáčkněte registr. Takže po dokončení registrace, kdy vám byl vytvořen váš osobní pracovní účet ve firmě Vipins Plus, si najdete na hlavní stránku, kde vlastně použijete váš vlastní e-mail, který jste zadali při registraci a heslo, který jste uvedli a zmáčknete login. Tím pádem se dostanete do svého účtu a můžete začít pracovat. A jak jsem říkal na začátku registrace, ta registrace má dvě části a tu druhou můžete udělat až později, a to maximálně do 14 dnů od vytvoření pracovního účtu. Firma vám tak dává dostatek času, abyste si zjistili více informací o této společnosti a abyste si zjistili, jestli se vám vůbec práce bude líbit. V té druhé části pak zadáte například také svůj účet, kam vám bude odesílána odměna za vaší práci. Druhou částí
registrace vám samozřejmě opět pomůžeme prostřednictvím takovéhoto videa. Toto je tedy naše první úvodní video a budeme rádi za vaše ohlasy, názory, dotazy. Rádi zodpovíme vše, co vás bude zajímat. Přeji vám tedy hezký den a budu se těšit u dalšího videa. Mějte se hezky.